gonna go around to find another like you, love. You, love. I'm gonna go around the world just looking for someone. I'm gonna go around to find another like you, love. You, love. I'm gonna take with me just everything I will need. I'll make you drink some food for the whole. Ne. Výborně. Takže jsme je ztratili. Řekl bych spíš, že ztratili oni nás. No jo. Už se nemůžu dočkat. Rozdělíme se tady. Zvláznu se tady, ne. Pojď za mnou. Stůj, tady už jsme v bezpečí. Tak dobře. Vyndej ho. Na pozadě. Aj, to si celý. Ty zase zdržuješ, vstávej. No, pomoz mi nahoru. Vydrž chvíli. Co máš, Matouši, radši? Stejinko nebo prsíčka? Tak tedy na půl, ať je to spravedlivý. Nech si ho celý. Gumový kuře. Mohlo mě to napadnout hned. Všecko musíš zvorat. Taky se můžu někdy splíst, ne? Pleteš se po každý, jaký pak někdy? Máš pravdu, vždycky všechno spletu. Obchod byl plnej opravdických kuřat a ty ukradneš zrovna gumový. Máme vůbec ještě něco? Něco, jo. Ukáž. No, prosím. No, ale nechtěl bych o to přijít, jsou to rodinný památky, rád bych si je nechal. To nás nevidel. Uvidíme, co mám já. A to jsou přeci naše řidičáky na nákladě. Ty jsou nám na nic. Ne, já mám nápad. Tohle je naše poslední záchrana. Co ty na to? Jestli chceš kvůli kousku žvance začít pracovat, tak se mnou nepočítej, nazar. Ne, přece, říkal jsem snad něco o tom, že bych měl chuť pracovat. Jen pojď dovnitř. A pojď. Nemáš oheň? Nechtěl bys koupit řidičák? No, dobře. Neměl byste zájem? Nemá někdo zájem o řidičák trojku? Co prodáváš? Řidičák. No. Úplně novej, blok je čistý, neštípnutý. No, já mám hledný. No, já mám tady. No, tak co se dá dělat? Nechcete řidičák? Lek toho a pojď sem. To radši s ním to gumový kuře, než bych měl žát. Ty blafy, co nám budou vařit ve vězení, pojď odsud. Nebuď netrpělivý.
Chtěl bys koupit řidičák? Cože? No povídám, jestli nechceš koupit řidičák na nákladák. Já mám jenom příkolku. Tak. Moc ti to nevyšlo. Hej, vy dva, pojďte sem. No pojďte. My dva. Měl bych pro vás práci, která se dá sfouknout za dva dny. Chcete na nás, aby jsme pracovali? To jste teda na špatný adrese. Nedávno jsme to zkoušeli a potřebovali jsme 6 měsíců, než jsme se vzpamatovali. No, když slyšíme slovo práce, připadají nás žaludeční křeče a hned se nám chce z toho zvracet. Zajímavé. Neměli jsme sem vůbec chodit. Prosím, tady je záloha. A mně se dělá špatně. Dalších 200 000 až po návratu, souhlasíte? Souhlasíme, samozřejmě. Dokumenty. Hned. Kam jdeš, neblázni, tohle není policie. Omluvte ho, je roztržitý. Neví, co dělá. Prosím, tady jsou naše řidičské průkazy, bez jediného přestupku, prosím, bloky máme úplně čistý. Kamion je už naložený, stojí na Via Boschetto 38. Jasný? Jasné. Vždyť se vám ještě nic nevysvětlil. No, no právě. Náklad odvezete do Marseille a tam ho předáte. Do Marseille, to je statusut, já jsem v Marseille narodil, strávil jsem tam nejkrásnější chvíle svého života. Tím lépe. Nemusím vám aspoň vysvětlovat cestu, když se tam vyznáte. Tak tedy náklad je třeba dopravit do Marseille na Rue Bazar 29. Tam ho složíte, necháte tam kamion a prvním vlakem se vrátíte zpátky. Souhlasíte? Souhlasím. Dobrá, tak to opakujte. Souhlasím. Ne, opakujte instrukce, které jsem vám dal. Dovezeme náklad do Marseille. Správně, buďte klidní, všechno je regulérní. Jedná se o sprejové bombičky s prostředkem proti hmyzu. Ale upozorňuji vás, žádné nárazy jinak můžou explodovat. Jasné? Jasné. Znáš vůbec tenhle typ vozu? Jasně, je to Fiat 691. 4 nápravy, 220 koní, 8 rychlostí normálních, k tomu 4 redukce, nádrž na 320 litrů, elastická kabina. Jo, a taky to má volant. Takže se v něm vyznáš? Ne. Ale to ani trochu nevadí. Nejlepší bude přejít k praxi. Přesedně si nemá. No co, proklouzla mi asi spojka. Absolvoval jsem jenom teorii, z jízdy mě vždycky vyhodili. Co to tu vyvádíte? Jeďte opatrně, tohle je náš poslední vůz. Pozor, sloup, je tu sloup. Já ho vidím. Nemůžete dávat něčí pozor, chlapci. Slyšel jsem nějakou ránu, nevíš, co to bylo? No, ale nic, jeď dál. Jedna věc mě teda mrzí. A co? Že tu není Mary. No, to je škoda. Mimochodem, proč jsi ji nevzal? Povídej. Museli jsme to zatím odložit. Mary, jo, Mary. To je panečku ženská, jemná, romantická, takový ženský mě přivádí k šílenství. Co pak teď asi dělá? Šlape chodník, v životě nic jiného neuměla. To je pravda, jenže není šlapka jako šlapka. Ona má maturu. Když jsem jí tenkrát požádal o ruku, víš, co mi řekla? Ne, děkuji pěkně, chcípnout hlady dokážu i sama. No počkej, už jsem ti vyprávěl, jak je chytrá. Prostě jednou v noci, ale zrovna, když jsme byli nejlepší. Ale jo, stokrát, prosím tě, znám to tak, jako kdybych tam spal s váma, dej si pohov. Černá kočka, zapomínáš, to je smůla. Na to, že vezeme náklad. To přivěhla nám přes cestu. Přesedni si, bude lepší, když budu řídit, já nejsem pověrčiv. Hele. Kolegové, mají stejný reklamy jako my? Musí to být ale bohatá firma. Předjetě! Máš pravdu, taky asi vezou stříkačky proti vším. Pozdrav je. Čau! Čau! Přidej trochu, šlápni na to. Hele, sprej bombičky. Nerozumím ti. Řekni mu to. Bombičky proti hmyzu. Jak se s tím stříká? Mě taky vezem! Co to blábolíš? Vůbec ti nerozumím!
tak jedete do Francie, to máme stejnou cestu. Poslyšte. Musíš zvát, jinak tě neuslyším. Mohli bysme jet spolu až do Marseje. Neslyším sice ani slovo, ale dej si pozor, těm tvým posunkům rozumím. Ne, tak jsem to vůbec nemyslel. Cože? Říkám ti, že jsem ti nic nemyslel, seš hluchej. Já, že jsem teplej? Co si to dovoluješ, ty klacku? Řekni, že jsem teplouš. Podívej se na ně, na cucáky. Zavři na chvíli zoba. Jen zastav a já vás zhluba vytáhám za uši, abyste lepší slyšeli. Já bych rád půjdu láhve od dvou kurek s rabem. Aby ti jednu neubalil rovnou mezi barohy. Já čo zabiju. Zabiju tě, ty hajzle. Pust mě na ně. Tak neplásni. Máš pecha štěstí! Štěstí máš ty, blbč, jeden pupkatej! Jsi parohář, ať na ty tvoje ubojí řečičky kašlu! Nejvíc po každý zve ten, kdo už je sám parohář! A ty mě budeš tak dlouho provokovat, že tam to vyhláš je bez vároš! A tak cítíš ty? Oteklej, nevlázej! Vleď na ně, musíme je vyhodit! Znovu a pořádně! Správně, ukaž jim, že se jich nebojíme, ať poznaj, co jsme zač, zašali si tak do nich, naber ho, dělej! Teď vám něco předvedu! Nedělal jsi už náhodou do kalhot? Až po tobě, hovňousku, dělej, přidej! Zblázili jste se! Uhněte z cesty! Dole, co pak takhle se jezdí po silnici? Na měkký mezi to se, pane, leží. Nikde ani noha, to je pak pohoda. Co to dělaj? Maminko moje! Přeskočilo vám nebo co? Jsi se zbláznili. Co tohle to má znamenat? Uhněte trochu vy zatracený paroháči! Olenko, Maria, jděte už někam, co pak jste slepí! Teď mi z toho uděláte konzervu! Budu si na vás na oba stěžovat! Jen počkejte! Pozor, křižovatka! Počkejte, nedržím se volantu! A jsou pryč. Škoda, že tu není s námi, aspoň by nás trochu pobavila. O kom to mluvíš? Ty oči, ta ústa, hladký sten a útlý poky. Tvrdý prsám. A jak to, pane, A je za námi. Kdo? Mary? Jak jsi na to přišel, auťák policajtů. Přidej, Šimone, zmizíme jim, řádni na to. Nemá to cenu vůbec, tak nás dohánějí, vidíš? Mně je to jasný, honí nás kvůli tomu kuřeti. Ale s tím já nemám nic společného, je to tvoje věc. Poslyš, Matouši, kolik můžu vyfasovat za jedno gumový kuře? No, přijde na to. Ale vždycky je lepší se přiznat. Řekni jim, že jsi neměl ani floka, že jsi dva dny nejet a že jsi hlady a žízní umíral. Co pak někdo, když má žízeň, krade kuře? Koukni. Jedou dál, jedou dál. Ale že jsi měl na ráno, co? Nemáš naděláno v kalhotech? Zavřu! Měl jsem trochu strach. Ty snad ne? A ještě se moc neraduj. Můžou nás taky zastavit na hranici. Nechápu, proč by nás měli stavět.
Jsme přece poctiví pracující. Opilí nejsme a náklad je podle předpisů. No tak co? No tak ať si nás prolínou, co se může stát? Co je? Bonjour, monsieur. Všechno je regulér, papíry má v pořádku, já taky. Bonjour. Bonjour. Můžete si klidně udělat kontrole, prosím, pojďte za mnou. Prosím, prosím. Všechno je normál, vezeme náklad přípravku proti vším a plechám. Tady je to namalovaný. Staráme se o dezinfekci de la France. Když budete chtít, dáme vám jednu provadám. Šimone, otevři to, hoď sebou, no. Nahoru, monsieur, tady je naše zboží, můžete začít. Proč nic neříkáte? Rozumíte nebo vůbec francouzsky? Monsieur, promiňte, nechceme zdržovat. Račte vstoupit, prosím. Podej ruku panu kapitánovi, no tak. Dělej, no pomůžu vám tak. Tak a ještě já. Hned to bude. Tak a je to. No, můžeme začít, jenom se podívejte. Extraordinér zboží, pane majore. Prosím. Jestli budete chtít, to můžeme otevřít kteroukoliv bednu. Přesvědčíte se, že všechny do jedné obsahují přípravky proti hmyzu, přesně takový, jaký máme namalovaný na plachtě. V Itálii jde tenhle přípravek úplně na draťku. V normálním obchodě ho nedostanete, musíte mít známosti. Lidi se o něj přímo perou, protože... Hele, komár! Teď mít bombičku stačí. A komár se odebere na věčnost boží. Padne a do dvou vteřin je po něm. Tak tohle je konec. Já ho... Co je to? Co, tohle to já nevím. Paninka, která čůrá. Asi nevypadla. Jestli chcete, můžete si ji nechat, pane plukovníku. Tak to je ten váš sprej. Jo, vozím to voňavku. Voňavku? Oho, tak vás navoníme. Ne, nechci toho, no. Vás Itali taky už je jenom na legraci. Au revoir, generále. Kontrolní bod 1, právě přijeli přes hranici. Bang! Líbí se těžší od řidiče nákladňáku. Poreď mi ne, policie nás respektuje, prachy se jen cipou. Haló. Nevím, co tak vyděsilo. Jsi tě považoval za Al Capona. Podívej, chci spáchat sebevraždu nebo co? Počkej, vyřídím to, nech to na mě. Bang, bang, bang. Kdo je zlutý impotent, se svým tátou, se svojí mámou, se svojí ségrou i s tím volem, který ti vystál řidičák? Je to našinec, asi mě zná, protože říkal něco o mý mámě, o mým tátovi a dokonce ví, že mám i ségru. Tak je ale ten svět malinký, co? Koukej, začíná ztrácet vejšku. No bravo, to byla trefa. Jasně, poručík Elegant, čtvrtá protiletecká baterie lází, celá Peru sestřelená. Kontrolní bod 2, pokračuj podle plánu. Všechno v pořádku. Už se mi z těch zatáček začíná motat hlava. Peníze nebo život. Nemám teď na vtipy náladu. Pomalu se otoč a dej ruce na hlavu. No tak. Navolal jsem prachy. Tak dělej. Stačí jeden chybný pohyb a zabiju tě.
Proč brčíš? Vždyť jsem si dělal graci. Na, tady máš tu pistoli. Já vím, že jsi jenom žertoval. Vrať mi moje prachy! Ty jsi puntičkář. Chytej! Stůj, bledá tvář, nebo střelí. Vzdávám se. Vzdáváš se? Jo. Ještě nemáš proč? Oh, konečně jsem tě dostal, pátral jsem po tobě po celé Minnesotě. Teď budeš synem smrti. To neplatí, já nejsem ozbrojený. S Bohem, Ringo, s duše mě to mrzí, byli jsme kdysi přátelé. A vy jste, no teď by to všem chtělo koně. Kam běžíš? Stůj, nebo střelím. Měl jsem strach, že jsem se do tebe strefil. Jo, spíš jsi měl strach z toho, že budeš sám měnit gumy. Právě přijeli kolem. Vraťte se na základnu. Od této chvíle je přebírám já. Nasedejte a jedem. Už půl hodiny za náma jede nějaký auták a nemá odvahu nás předjet. Všimnul jsem si, ale nedělá to, že by měl strach. Tohle je civilizovaný národ. To víš, my Francouzi. Říkal jsem ti už, že jsem se vlastně narodil v Marseji? Jo, to už jsi mi říkal aspoň milionkrát. Ty o ničem jiným totiž vůbec nemluvíš. To je strašný. Tak jedem. Jen račte, můžete klidně předjet. Jen žádný komplimenty, páni Francouzi. Prosím. Vidíš to? To je úplně jiná civilizovanost. Kdyby jsme to u nás vyprávěli, nebudou nám věřit. A proč ne? Dovedeš si představit Itala, který by než někoho předjede, čekal na jeho vyzvání. Kde pak? Pamatujte si, že šéf chce mít náklad toho kamionu za každou cenu. No, natáhnout punčochy? Za chvíli jsou tady. Podívej, po rovině jedeš docela dobře. To bych prosil, a teď bacha. Ne, je tu zatáčka. Jste připraveni? Připraven. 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 Toč, Šimone, toč! Vy to točí. Pozor! Drž se, Matouši! Drž! Co dělali ty lidi uprostřed silnice? No, to je ta tvoje civilizovaná výchova, tady to máš. Postavíš se klidně doprostřed, jako by nic. Asi to byli Taliáni. Rychle do vozu hned, šéfe! Hoďte sebou, blbci! Musíme dohonit! Za nima! Něco se stalo, šéfe? Nic. Jen jsem si amputoval malíček. Jedem, jedem! Tady je poštář, jestli si chceš zřímnout. Já budu řídit za tebe. Jo, to zrovna. Podle předpisu se za jízdy nesmí přelejzat. Radši zastavím a pak si přesedneme. Tak dělej, stojíme uprostřed silnice. Místa je tu přece dost. Hlavně nekecej a hoď sebou. Pozor! Pozor! Brzdi, ty mi to vše brzdi! Nemůžu to zastavit, šéfe! A to vidím! Já vystoupím! Pozor!
Ty, neslyšel jsi ránu? No, jak se mi to zdálo. Nebehlo, já tě jen počkej, Tomáš! Nechte mě, šéfe, nechte mě, já jsem brzdil! Zase nám pláchli za nima! Vždyť ty šlapeš pořád na brzdu, prostě! Prašel jsem se do nosu, šéfe! Nejde to, šéfe! Tak co je? Zapadli jsme! No, to mě nezajímá, šlapni na toho! No. Přidej víc, už to jede! Ještě jednou! Já to můžu! Snažím se, ale jde na to! Vypadněte a tlačte! Se vás zatlačíme! Pojďte, vypadněte! Rychle! Všechno vy nám ukazujte! Hejvejte se! Co s váma? Tlačte! Pořádně! Ještě tlačit dozadu! Tak co je? Opřete se pořádně! Blbci! Na co říkáš? Dělej! Předjeď ho! Já vám co můžu. Pravo se nepředjíždí, ti vlázni. Uhni, pitomče! Kdyby nás viděl frufru, byl by na nás pyšnej. Asi nás už neuvidí. Nech se mě pustí před sebe! Uhni jeho chyba! A znovu pořádně. Tamhle jsou. Teď už nám nesmějí zmizet. Hele, ještě to stihneme na oranžu. Ale teď už je tam červená. A co má být, projeď. Co děláš, blbče, co pak se jezdí na červenou? Ty jsi mi to řekl sám. Hej, nenechávejte nás tady! Haló, šéfe, šéfe, počkejte na nás! Už mě píchá v boku. Tak šéfe, co teď? Co budeme dělat? Slyšíte, šéfe? Drž ruku a sedni si. Poslouchej, si budem. Co je? Až se vrátíme z Francie, mohli bychom spolu zase někdy vyjet, co? Uvidíme. Nevidíš stopku! Nemůžeš trochu přidat? Sakra, té smradu! No tak šlapni na to. Jestli nám zase ujedou, tak to všichni pěkně slízneme. Neujedou, šéfe, držím jen trochu odstup, aby se jim to nezdálo podezřelý. Nezdálo podezřelý. Uvědomte si, že jsou to dva blbečkové, kteří se nám nemůžou nikdy vyrovnat. Ty bedy zbraň. Co vezou? Dostanem. Musíme se jich zmocnit za jakoukoliv cenu. Jinak by se frufru asi zlobil. No tak dupni na to, na tenhle pedál. Au, jaký pak pedál, šéfe, to byla moje noha. Dej mi fuk, nemáš ji tam strkat. Svítí červená kontrolka, co to může být? V nádrži není benzín. Vzadu je kanistr. Zadek jsme před chvílí ztratili, šéfe. Nevadí, kupředu. To je divný. Co? No, že jsme tady za celou dobu ještě neviděli jediný vák. No a? Tamhle jsou. Vidíš je u toho přejezdu? Přidej, ať už to ti dva mají za sebou.
Co teď budeme dělat, šéfe? Potvora, chcíplo to, nestartuje. Tak my zatlačíme, říč. Dobře, zkuste to. No pořádně nic nejde to, šéfe. Tlač a neflákej! Pojď se krýzí, já zatlačím. Ale já řídím. To děláme co, můžeme, ani se to nehne. Musíme se o tu přece dostat. Mašinka. Za tuhle akci mi ručíš hlavu. Spolehněte se, frufru. Tamhle jedou. Musíme je dohonit. Ještě? Pověř. A za nima. Za nima! Rychle. Dělej. Nesmíme je ztratit z očí. Schop se trochu. Za nima! Kupředu! Já už nemůžu. Kupředu! Vstát! Co provedeme, šéfe? Šéfe? To je moje věc. Ale neplačte, šéfe, to přece není vaše vina. Neberte si to tak, tu máte půjčován kapesní. No taky, no. Uklidněte se, vy za to nemůžete. Utřete si oči, šéfe. No tak. Co je? Povím já. Nic není ztraceno. Postavte se za mě, všichni! Co to dělá? Stopuje. Pojďte radši stranou. Promiňte, šéfe, nestalo se vám nic? Šéfe, nechápu, proč nezastavil. Musím být rozhodnější. Stát! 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 Pojď se, sakra! Víš, co ti řeknu? Pracovat jako řidič nákladňáku není vůbec namáhavý. A pak má to svý výhody. Jaký výhody? Můžeme přitom i zbohatnout. Při jedné jízdě týdně by to hodilo takový 1 000 000 lir měsíčně, neboli 12 milionů ročně. Vážně? Když se to vezme kolem a kolem, je to zábava. A za pár let bychom pěkně mohli jít do penze. A já bych si pak mohl vzít Mary. Jo, takže bys měl i parohy. No tak ty už mám dávno, kvůli tomu si Mary brát nemusím. To je fakt, proč bych se ženil. Ale v tom se právě mýlíš. Tvůj život se musí změnit. Musíš si založit rodinu. No, poctivou práci už máš a to ostatní bude záležet jenom na tobě. A co děti, na ty si zapomněl. Správně, ty nesmí chybět. A jen se podívej, to je krása. Tamhle jsou. Vy máte oči, šéfe. Musíme dohonit, jeď. Rozkaz, no. Vrátíme se zpátky, otoč to, pitomče! Předjeď ho! Zatáč se nemůžu, šéfe! Povídám, předjeď ho! Vidíte, šéfe? Zdá se, že to budou ostří hoši ti dva. Nebude to sranda vyfouknout jim ten nákladák se zbraněma. Bude to hračka pro malý kluky. Zablokuj jim cestu, rád bych jim řekl pár slovíček. Jasně, šéfe, taky bych s nima rád mluvil. Ty vlč ty troubo a leď si volantu. Neslyšel si, leď si volantu. Slyšel jsem, už mlčím a ledím si volantu. Hovada, zatracený. Proč jim nadává? Co pak si to nepochopil, že to udělali schválně? Podívali se ti do ksichtu a teď si s tebe budou dělat legraci, zbabělci. Se mě? Jasně, že s tebe, jenomže zapomněli na to, že jsem tu taky já. Tak je předěť, ukážeme jim konečně, co jsme zač s náma si nikdo zahrávat nebude. Jeď! Yeah.
Tak dělej, přijde je těsně za náma. Jsou za náma, no, co pak jsi slepej? Slepej nebo co? Šéfe, ať přijde. Pořád nedaj pokoj. Já tě tak dostanu. Ty impotent. Impotente, správně. No dělej. Jeď. Takhle bych s nima zatočil, no vidíš tu krávu? Co děláš, jsou tady lidi? Já se ženem novej auták. Zahákli jsme se. Nefunguje plyn, šéfe. Dělejte jakoby nic. Hele, jako by nic neslyšeli ani neviděli. Řeknu jim to teda ústně. Hej, parováči, to je alízda, co? A nestojí vás to ani kapku benzínu. Klidně vypněte motor a zavěžte se parohama. Aspoň taky pojedete rovně. Hele, vidíš, jak se těm čtyřem blbečkům najednou protáhli ksichty, slyšíte? Tohle máte za vyučenou. Šéfe, tlačí nás pořád před sebou. To je konec. Šéfe, šéfe. Naopak. Chytli se totiž do pasti. Hned si svýho blbče, radši šlapej na pedály. Rozkaz, šéfe. Plán začíná vycházet. Přidej, musíš to stačit. Či nárazník a ty je necháš ujet a vůbec je neskásne. Já? Snad ho neutrhli jenom mě, utrhli ho přece taky tobě, ne? A ty sedíš za volant. Já nevyhodím do vzduchu celý náklad kvůli čtyřem blbým Francouzům. Můžou mi být ukradený. Za to mě ne, jen je hezky dobra. Teď něco uviděj. Jsou nám zůžný za škodu, paroháči. Ty se budou divit. Jejich auto, vidíš? Tamhle sedí. Jen počkejte mi, piráti zatracený. Nepřejte si mě, rozbiju vám hubu. Je tady ho máš. Tak, pojď sem, ty no, co to vyvádíš, synu, zadrž, zadrž. Promiňte, ctihodný otče. Ach, velmi správně, ovládl si se, pán všechno vidí a jistě ti odpustí. Není to ten, co seděl vpředu? No, není mu zrovna moc podobnej. Ne? Hej, vy tam! Jste paroháči! Slyšel jsi to? A? To platilo tobě. Ne, ne, tobě. Je. No to je saniva! Kdyby měli všechny bobičky vybouchnout, dostane mě. Já nevěčer, ty viděl jsi ten černej na tebe dělal paro? A jsi si jistý, že i tentokrát to platilo mě? No komu jinýmu, já přece parohy nenosím. Jo, tak. Šéfe, já už to nevydržím, já musím. Tak to pust třeba do kalot, idiote. Zrovna teď, když už je skoro máme. Udržuj pořád stejný odstup. Zpomal trochu. Idej, ať nám zase neujedou. Šlapni na to. Dělej. Za chvíli vyjedeme do Marsie. Bude těžký držet se v centru za nima. To nech, klidně na mě. A jo, vidíš, ty se tu vyznáš. Dej pozor! Vyhni se! Dobře, pomoct! Jedem dál. Zahnuli doprava, co ty? Tak zahni taky, musíme za nima. To ne, tady neprojedu. Ty projedeš, neboj se, jeď. Vylezte ven, Chris, jestli máte kuráž. Jak se chovat za volantem, piráti silnic. Stydím se za to, že pocházíte z mýho rodného města, lupové všivý. Tak co je? Udělejte na něho ještě jednou parou, jestli máte odvahu. No, pojď pořád na mě.
Zkuste tak jednou dělat taně. No tak, vylezte ven. Ukažte se, vy sravové. Hej! To jsou blbý fóry. Zmizeli, nikdo tady není. To vidím, nejsem slepý. Bonjour, monsieur. Dobrý den, pane. My tady hledáme lidi, kteří nás, jak bych vám to řekl. My jsme tady, aby jsme... My jsme sem vyjeli, protože... Vysvětli mu to, ty umyšlení. No, to bych řekl. Totiž my jedem z Itálie a když jsme přijeli hranice, pořád nás někdo sledoval. Pánové, jste na správné adrese. Tento náklad je určen pro mě. To znamená, že tohle je Rybazar 29? Přesně tak. No, tak to, to můžeme konečně vykládat. Zajisté. No jasně, vážně. Slyšel jsi to přece. Tak dobrá, jdeme na to. To přece ne. Tak na co čekáte? Do toho. Ale tohle přece není Rybazar. A proč by nebyl? Ne, to je Ry Lažraň. Ano, takže neskládáme. Ne. Naschledanou. My jdem. Co chtějí? Ty stříkačky. Cože? Ty bombičky. Ale Matoušu, dáme jim to zboží. Není naše, co je nám do toho. Jsi pro? Jsem, prosím. Konečně. Co to má znamenat? Já nevím. Proč mi nezou do kapes? Asi chtějí peníze. Cože, moje peníze? No, tak to teda ne. Ruce vzhůru. Poroď tu pistoli. Mám tě provrtat olovem? Vždyť je to voda. Vážně? Co s tím chceš dělat? Uvidíš. Já tě... Dám si svetr a uvidíš. To jsem zvědavý, co? Co si odložíš teď? Prosím? Ne, vůbec mě nerušíte. Počkejte, zeptám se. Roztrhnutě jako... Pst, počkej. Černý plstěný klobouk, ano, červená kravata, spunčíky, no to je pro tebe. Díky. Nemá čas. Chtěli nás připravit po prachy. Jako kdyby jim nestačil náklad. Ne. Moment. Zapomněl jsem se představit, jsem Frufru. Pobavili jste se dobře, hoši? No. Že bychom se zrovna nudili. Fajn, teď se trochu pobavím já. Ani no, tohle na mě neskoušej. A teď hezky
vykládat. Hněte se! Odvážili jste se dotknout frufrua, to vám přijde draho! Zavři ho, kdo je tu plůván? Poslouchej, nevíš, proč ten člověk tolik zve? Nevím, otevři a zeptej se. Cože? Říkám, že nevím, otevři a zeptej se ho. Pravda. Děje se něco? Poslyš, víš co? Jestli mají být všechny jízdy takový, jako byla tadle, tak já jdu do penze hned, seš pro? Jsem. Tak fajn. Ale ne dřív, než dostaneme těch slíbených 200 tisíc. No, je to. Počkej. A? Měli bysme jim durekat nějakou památku. Proč jsou tak žhavý obratná svoblbý bombičky proti hmyzu? Co já vím, nejspíš zatím bude něco špinavýho. No jo, vidíš. Asi mají vši. Ale ne, tak jsem to nemyslel. Co je prosím tě špinavějšího než veď? Ty to pořád nechápeš, je to nějaká levárna, něco jako pašování. To je fakt, asi máš pravdu. No, čím dřív to vyložíme, tím líp. Ale kde je Krucita Rýbazar? Co pak ty ji neznáš? Jseš přece vocu. To víš, že ji znám. Jenže město se mezi tím hodně změnilo. Počkej, musím se trochu zorientovat. Takže tohle je přístav. No to vidím taky. No, mně se totiž zdá, že Mořáš sem dřív nesáhl. No jo, tady to znám velice dobře. Hele, vidíš, lékárna. A zrovna vedle bydlívala jedna moje přítelkyně. Děvka. No kdo jiný? Hodně se změnil, ale pořád je to ta stará milá Marsej. Město, které inspirovalo naší národní hymnu. Jakou národní hymnu? No, Marsejezu. Jo tak, Marsejezu. Byla tady odsud, jenže bydlívala na druhé straně města. A co je tohle za most? Jmenuje se Sežimo. Buď zdrav! Koho jsi to zdravil? Ale jednoho starého kámoše. Je tak. A řekneš mi konečně, kde je Rýbazár? Co pořád máš to Rýbazár? To je přece ta ulice, kam máme předat náklad, ne? A jo, počkej. Chvíli, hned si vzpomenu. Jo, a tamhle ten dům, to je Berňák. A všimni si tý krásný katedrály. Mm-hmm. Jak se jmenuje? Co? Svatý Šimon. Byl jsem tam křtěnej. A tohle je proslulej restaurant Citeres. To je v Neapoli taky. A mají tam filiálku. Musí to být někde tady, už tam budem. Promiň, Šimone, ale říkal jsi přece, že ses v Marseji narodil. A že znáš město jako svoje vlastní boty. Jo, to jsem říkal, ale město se změnilo. Všechno je tu zpřeházený. Kdybych to byl věděl, vzal jsem si mapu. A kdy jsi vlastně tady odsud odešel? Počkej, asi před 30 lety. To mi bylo 6 měsíců, ale byl jsem ohromně vyspělý. Ohromně vyspělej. Co má bejt? Jeď, jeď a nech si ty připomínky. Na všechno máš 50 odpovědí. Co je na tom divnýho? Zání doprava a jsme tady. Vážně. Ty ale máš pamatováka. Rýbazár! Hej, přivezli jsme vám ty bombičky, hej! Hej, už jsme tady, tak přece jsme to našli! Povedlo se nám to, dovidíš! Tak co je s váma? Pojďte vykládat! Vylezte a pojďte si převzít ten svůj náklad! Haló! Hej! No viděl jsi to někdy, měli jsme s tím nákladem tolik nepříjemností. Kde kdo si nám ho snažil ukradnout a teď se jeho praví vlastníci ani neukážou. Pojď dovnitř. No prosím, člověk nasazuje krk a teď tohle. Tak v steku. Podívej. Asi mají poradu, budeme je muset vyrušit. Ale ne, to se přece nedělá, radši chvíli počkáme a až se domluví, to je přece... Ani nápad. No tak dobře, jak chceš. Ne. Já tě zabiju, trouboje! Nechal ses napálit, jako idiot! Pitonče! Kašlu ti na tvoje pomluvy! Proč si nás nezavolal dřív? Teď tě všechno majzlu. Teď tě rozstraňu. Zabiju tě! Bylo by příliš pohodlné ho zabít. Dávám ti 24 hodin. Jestliže zítra v tuhle dobu... Ta porada se nejspíš trochu protáhne. Jdeme. A teď táhni! Takhle to vypadá jako koleno. Ne, to je on. Buďte zdrav, šéfe. Nějaký potíže? Je to možný, vy jste tady, dorazili jste, jste to opravdu vy? No bodeč, že jsme to my, kdo by to měl být? Děkuji Bohu. Tak ty seš tady ještě? Oni přijeli, to jsou oni, už přijeli! Tak dost, moment.
Šéfe. Pane Renarde, co jsem vám říkal, jsou tady. Měl jsem dobrý čuch. Kde pak na to já mám nos? Přijeli. Nesklamali mě. Dobrý den. Ah, tak to jste vy. Ano, těší nás. Není tedy pravda, že jste zahynuli v té garáži? Ne. Ne. Nevypadáte na to. Kde máte náklad? Stojí venku. Myslíš, že mě budeš tahat za nos? Ovládej se trošku, můžeš dýchat pusou. Lorenarde, kamion stojí venku, náklad je v pořádku. Kreténe, kdybys aspoň chvíli poslouchal. Šéfe, říkal jsem vám, že mám na to nos. Bravo jste, pašáci. Dejte si pozor, máte tu silnou konkurenci v té vaší branži. Na všechno přikvuj a do ničeho se nemíchej. Bude zatím něco špinavého. Ale měli bychom jim to říct. Asi to vědí, nezapomínej na to, že jsme našli v autě taky pistoli. Tady je slíbený zbytek. A teď zmizte. Okamžitě se vraťte do Itálie. My se neznáme. Jasný? Naprosto. No, nad slunce jasný. Odevzdáme náklad a přijdeme o místo. To je pěkný vděk. Jo, jo. Jenom aby se kvůli nám nedostali do průšvihu. Upozornili jsme je, víc jsme dělat nemohli. Poslyš, ty to tady znáš. Kde je tady nádraží? Ne, tuhle. Omlouvám se. Nechcete, abych vás někam zavez? Ale ovšem, když jinak nedáš. Odvez nás na nádraží. Mimochodem, omluvte nás za to přijetí. Byli jsme všichni tak trochu nervózní. A pak, pan Lerenard je vůči cizincům vždycky nedůvěřivý, ale udělali jste na něj nejlepší dojem. Bobul si vás váží. Jo. To jsme poznali, dal nám vyhazov. Jak to? Neměl by vám to říkat, ale chce vám svěřit zase další prácičku. Výborně. Ale musí odpovídat našim schopnostem, Vičimorem. Ovšem. Rezervovali jsme pro vás pokoj v tomhle hotelu. Zítra vám pan Lerenard vysvětlí, o co se bude jednat. A mimochodem, opatřte si nějaký slušný obleky. Stýkáme se jenom se zákazníky vysokého stylu. Poslyšně, vypadáme moc nápadně. Co tě nemá, všichni významní lidi se oblíkají takhle. Hele, podívej se na mě. Nevypadám jako Borzalino, he? Hej, bej! A co já? Já jsem Borzalino a ty třeba Kit. Ne, ne, já jsem Borzalino a ty budeš Kit. Ano, dobře. Co to děláš? Vstaň, umažeš se! Šimone! Co je? Počkej. Je ti špatně? Vždyť my nevíme, co v tom autáku bylo. A co by tam podle tebe mělo být? Co já vím. Pašované cigarety, marihuana, tajný dokumenty, váleční plány, kosmická loď a možná i atomová bomba. Takže příště si náklad napřed zkontroluje. No to bych. Nejsme přece žádný troubové. Jenom dva troubové, jako se oni můžou souhlasit s dalším úkolem. Je štěstí, že se nám dostali do rukou právě teď, když máme tak důležitou objednávku. To je fakt. Moc se neptají a jdou tvrdě na věc. Jsou úplně ideální. Tentokrát jsme to málem museli vzdát. Je to náklad, který už odmítli všichni. Lidi v dnešní době neradi nastavují kůži. Tyhle dva už svoji kůži domů nedonesou. Jaká my jsme bejvala banda. To je fakt. Neměli jsme v Marseille konkurenci. Byli jsme vyhlášeni v širokém okolí. Musíme se jim pomstit. Ano, musíme se pomstit a hned. Jasně. Můj děda mi dneska ráno dokonce plivnul do tváře. Lepší plivanec do tváře než hněv frufrua. Rozkaz jednoznačný. Celá ležitost je uzavřena.
Šéf chtěl mít zbraně a ne kůži těch dvou Taliánů. Běde, jestli někdo bude odmlouvat. Jasný. Jasný! Jasný. Já se divím, šéfe, oni nás takhle zmrzače a s váma to ani nehne. Co pak je tohle nějaká spravedlnost? Frufru řekl, že odpouštět je lidské! Proč pořád já, šéfe? To přece řekl on. Nicméně, nejlepším odpuštěním byla vždycky pomsta. Ne? Správně. Dobrý den ve spolek. Tady jsi ve Francii. No a? Tady se říká bonjour à tout le monde. A da. Bonjour à tout le monde. Nemám asi dobrou výslovnost, nebo co? Yeah! Ano ne! To je překvapení, to snad není ani možný! Pojď dolů, konečně jsem tě objevil, já to věděl, pokrade! Co děláš tady v Marseille? Ty jsi věděla, že jsem jedu, co? Šla by si za mnou celá kraj světa. Ty můj poklady, ještě pořád mě miluje. To víš, že miluju, pořád tě miluju. Musíš mi to říct, tak miluješ mě nebo... Zakni mi to, chci to slyšet. Bude přestaň, točí se mi hlava, no tak neblázni. Pusinku. Ty moja láska jediná. Roztočíme to jako tenkrát. Jasně, jo. Valbo dožím si a jedem. Dovolíš na chvíli? To máš pro příště. Viděl jsi to? Ze mě člověčka dělat nebudeš. Podruhý si to pořádně rozmyslí. Nebolelo to moc? Překvapil mě, ale nic to není. Alor. Uklouznul jsem, ale to nic není. No. Nesmíš se nechat. Ty dávej pozor. Alor. No. Vy dva se spolu znáte. A jak dobře? A to se pere vždycky takhle. Většinou vždycky. Kamarádi na něj. Neublížil jsi. Pánové, vždyť mi zničíte celý lokál. Co je? Kam jdeš? Co pak jich není dost? Ah!
chudná ti. Tak si len všech. Ale sejra chceš taky? Tak voláš! Nalokni si. Hop. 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 Teď si to vyměníme. Hop. Hop. Není to náhodou tvoje? Hop. Nechte ho na pokoji. Já to ukončím. Tady ho máte. Já představuju zákon, rozuměl jsi? Jsem zákon, zákon, zákon! A zákon je vždycky nadepší! Je to to... Hop, no to je fakt, teď si nadepší. Stát nehýbat se! Já to nejsem já, to začal on. On? Jo. Ti nepomůže, kamaráde! Za to ty se trochu změnila. Víc ti to sluší, co jsi rusovlasá. Byla jsem přece vždycky rusovlasá. Spíš tobě to s fousama sluší víc, ty můj poklade. Ale já jsem nikdy nebyl bez fousů. Vážně ne? Moje Mary. Ach, Bobby. Ale já se nemenuju Bobby. Já se taky nemenuju Mary. Takže potom to ale nejsme my? To mě mrzí. A mě ještě víc. To je ale škoda. Příšerná. Rozplačte se. Jak se jmenuješ? Jmenuji se Rozy, a ty? Šimon.
proč jsem tě nechal odejít, Rozi. Napřed, Mary, teď zase Rozi. Silvu Plemesie. Rozi, Rozi, proč jsem tě opustil? Co si bez tebe počnu? Jsi žena, o jaký jsem vždycky snil. Představím tě mamince, ožením se prosím s tebou. Prosím tě, přestaň s tím už. Jenom zase nezačínej, buď tak hodné. Nezačínej, tobě se to řekne, nemůžu na ní zapomenout. Stejně si tě ta ženská spletla s jiným. Ale líbím se jí, cítím to. Co si teď počne, opuštěná, bezbraná, vystavená tisíce rýmu nebezpečí ulice? Jaký pak nebezpečí? Ta je na chodníku jako doma. Tak a teď už dost. Já se o tebe postarám. Matouš tě přece nikdy neopustil. Ano. No vidíš, a teď ti ukážu, jak tvůj Matouš dá všecko hezky do pořádku. Ano. Teď sebou sekni na postel, nemysli na nic, chrupni si, jinak to blbě skončí, tohle já znám. Rozi, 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 Rozi. Udělal jsi něco? Já? Ne. Tak proč naříkáš? To nejsem já. To je jeden z těch, co nás chtěli okrást. Co tady dělá? Jak já to mám vědět? A co s tímhle? Haló? Prosím? Pod postelí máte zloděje. Pomoc! Pod mojí postelí. Tak, jsme tady, doktore. Těžký případ? No, zdá se. Hrudník má na místě páteře. Dej toho do sádry. Vždyť už je úplně tuhej. Tak rychle, rychle. Vrátím se později kvůli zápisu. Tak vidíš, teď to ještě svedou na mě. Můžeme jet? Ne. No proč ne? Máme píchlou pneumatiku. Sakra práce, to musí potkat zrovna nás. Musíme vyměnit kolo. Hrozně. No tak, uklidni se, já u tebe tvůj Matouš, který ti pomůže na ní zapomenout. No. No, opakuj hezky po mně, tak poslouchej, Rozi je mi odporná, Rozi je mi odporná. Není odporná. No to já vím, ale musíš si to pořád opakovat. Rozi je mi odporná. No, bravo, Rozi je mi odporná. Rozi. No, ztrácej rytmus. Rozi. Rozi je mi odporná. Bože, jak je mi za Rozi odporná. Rozi je mi odporná. Už to začíná účinkovat, je tak. Odporná. No, cítím, že seš o tom už vnitřně přesvědčený. Víš o tom, že ta Rozi je mi odporná? No, bodeť, že vím. Říkal jsem ti, že tohle je systém, který vždycky zabere. Rozi je mi odporná. Rozi je mi odporná. To už stačí, podle mě seš uzdravený. Koukni, až příště potkáš Rozi. Tak se s ní ožením. Ale ne. Jo. A když mě nebude chtít, tak skočím z okna. Počkej. A rozkočím z okna, protože mě Rozi není odporná. Co měl totiž říkat za blbosti? Ještě spadneš a ukryčíš si zrovna teď, když ta léčba začínala zabírat. To pak já jsem Rozi. Koho jste vy? Hej. Slyšíte mě? Pomoc. Jak jsi tam dostal? Já vím. Vylez ven! Co to bylo? Doktora! Doktora! Rychle, doktora! Je tu ještě jeden? Doktore, zachraňte mě! Zachraňte mě! A jemu nic není, on počká. Jo, mami! Sakra, to je tíha! Mám tu ještě! Jeden je mrňavej, druhý střelený a třetí je v sádře. Tohle je nějaký nebezpečný hotel. Radši pryč. A honem. Taxi! Taxi! Sakra, tak zastav!
Tři se tam nevejdou. Oni se tam už srovnají. Au! Nemůžeš dávat trochu pozor, chlape. Já jsem tenhle taxík viděl první. Chtějí být vyplacený v lirách, ale nešetřete na nich. Těžko dneska najdete takový, který jsou ochotní sadit vlastní kůži za pár šupů. Začnu od 3 milionů a pak se uvidí. Přivetě. Hej, pojďte nahoru. Šéf už na vás čeká. Buďte zdraví. Ty taky, brej den všem. Dobrý den, tak jsme tady. Jestli si někdo z vás myslí, že my dva jsme volové, tak se strašně mýlí. Je to tak, Matouši? Přesně tak. V žádném případě nedoufejte, že bychom šli po čest. No, nepřeháněj. 5 nám bude stačit. 6 milionů to je ještě laciný. Bude lepší ustoupit. To dobrá. Dostaneme 500 000 lir. Ani o 5 míň. Dám vám 450. A už o tom nemluvme. Souhlasíme. Podívej, Fešáku. Dejme tomu, že ten minulej náklad byly stříkačky na vši. Ale tentokrát kápni božskou, jináč to nebere. OK. No tak, o co se jedná? Jedná se o pár beden oleje. Semínkového oleje. Přesvědčíme se. Prosím. Semínkový olej? Zkontrolujte, Šimone. V pořádku? Arašidový. Tak mi to berem. Ptám se jen ze zvědavosti, protože jsi to byl ty, kdo je našel. Co myslíš, jsou oni opravdu? Nebo to na nás hrajou? Já už to nevydržím, to houpání je strašný. Myslíš, že to vadí jen tobě? Víš, jak drbím já? Je mi na zvracení. Jo, já nechápu. Jak potom vůbec můžeš ještě jíst? Mám spolehlivý systém. Opakuj, netrpím morskou nemocí. Netrpím. No vidíš, jen tak dál, pokračuj. Netrpím morskou nemocí. Netrpím morskou nemocí. Netrpím. Bravo, bravo. Morskou. Zabere to, zkoušej to. Nemocí. Netrpím morskou nemocí. Jen tak dál, pokračuj. Podívej se na mě a půjde to. Netrpím morskou nemocí. Netrpím morskou nemocí, výborně. Pravo, pravo. Netrpím jenom nestrácej A20. Šimone, udělej něco pro mě. Zastav to moře, já už to nevydržím. Netrpím morskou nemocí. Netrpím morskou nemocí. No vidíš, jsi přesvědčený, A20. Netrpím morskou nemocí, netrpím morskou nemocí. Netrpím... Šimone, jdu zvracet. Je to marní, nepomáhá to. Váš aperitiv? Díky.
je Rozi! Ty seš tady! To jsem já! Tentokrát to doufám není oni! Neboj, jsem rád! Nemohl jsem na tebe jsem zapomenout! Jsem to opravdu já! A co teprve já, lásko? Teď už se je tak nepustím. Kam mě vedeš? Do našeho hnízdečka lásky, aby se mohla vybít vášeň, která na sebe tak spaluje. Ne, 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 počkej. Ovládej se, zmačkal bys mi šaty. Dlouho čekat nevydržím. Šimane, obrať se přece. A to mi jde, ovšem. Ne, o. Už můžeš, to jsi ještě nikdy nic takového neviděl. Ne, v životě jsem nebyl tak překvapený. No tak co je, co se prosím na mě tak díváš? Prosím tě, paní, běž moc uč, já ti to vysvětlím, buď tak hodná, vypadně. Co pak se ti nelíbím, nebo si na mě netroufáš? Ty zbábělče, je mi z tebe na nic. Co s tím? Pěkný semínkovej, volej, jsou to samý zbraně. Umíš plavat? Ne. Takže jsme v pasti, jsme přinucený plout s ním až do Afriky. No dobře, to ano, ale jakmile se v Dakaru vylodíme, odevzdáme celý náklad úřadům a hotovo. To sotva, protože oni nám v tu ránu podříznou krky, s nima nejsou žerty. Ani by mi nevadilo umřít. Kdybych si ještě předtím mohl promluvit s tím podvodníkem Lorenardem. To bude těžko. No to vím taky. Měli bychom něco podniknout. Ale co? Hodíme náklad do moře. Prosím tě, jak? Pojď za mnou, mám plán. Jdem. Říkal jsi, že máš plán. Plán, ano, ale ne klíč. Střihnem si o to, kdo je vyrazí. Dobře, jak seš, jsi připravený? Jsem. Bim, bum, bam. Ty. Fixlovas, viděl jsem to. Po dlouhý době jsi zase vyhrál, můžeš bejt rád. A to je pěkný, jenže vždycky se musím obětovat já. Už ani ubohý dveře nedokážeš vyrazit, musíš pořádně. Co je? Promiňte, zrovna vás hledám. Kapitán se s vámi mluvit. Máte ho navštívit jeho kajutě. Ale my jsme nic neudělali, opravdu. Zeptejte se tady kamaráda. Ano, jenom jsme se trochu protahovali. Jsme celý zdřevěnělí tím, že nemáme pohyb. Vůbec nemějte strach, je to jenom formalita. Prosím, pojďte za mnou. Řekl bys, šel za ním. Ne, řekl bys, jsme šli vobaj. Jen běž. A musím být taky všude první. Jen se neostýchaj. Všechno přiznej, pořád lepší chlápek od námořnictva než od policie. To je mi jasný, počkej, zeptám si ho. Poslyšte, admirále, otázečka, když se jeden přizná, kolik se u vás odpouští z trestu? Já to s ním nějak zkoulím. Nechápu. No prostě, když se přiznáme. Cím je těžká řeč. Vysvětlíte všechno kapitánovi, tudy prosím, jsme na místě. Vraťte dovnitř. To není možný. Fakt je, že je mu podobný. Tak takhle bychom nebyli přátelé, hoši. Na to pozor, tak jsme se nedohodli. Namísto toho, abyste náklad předali příjemci, rozhodli jste se ho naházet do moře. Je to on! Kryj mi záda, já to s ním vyřídím. Teď hezky poslouchej. My jsme měli v Dakaru předat jenom semínkovej olej. A ne pušky a kulomety. Stoupni si tamhle! Odveď tě dolů a dejte jim za vyučenou. Ruce vzhůru. Blbci jedni pitomí! Za nima, tak na co čekáte? Chci je mít živé. Rozdělme se. Jo. Daleko se odsud dostat nemohli. Ty běž touhle stranou se dvěma muži a další dva napravo. A mějte oči otevřené. Vy běžte tímhle směrem, dva nahoru a tři dolů. Honem, rychle. Nesmějí nám utéct. A ty... Ne, ty ne. Bude lepší, když dostaneš, potřebují mít nějakou rezervu. OK. Tamhle je, za ním. Rychle poběžte. Za mnou! Sleeping back few dreams and food for the
dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, zastaví sám a nezlo, raz, dva. Hop. Zastav se na chvilku. Nemůžu, ztratil bych kolo. A odpadlík. A přidej, skupina už proběhla. No a... aby si nebyl poslední. No, ne. Počkej, dej si na pravé oko. Na levé. Na pravé. No. Dělej, zavři ty dveře. Moment. Tady je už plno. Říkám, že je to obsazeno. No. No ale teď už je tam volno. A jdeš sem. Promiňte, madam. Já... Vypadni odtuď, ne... nevychovanče. Zavolám kapitána, tak? Jenom ho nevyruším. Děkuji za půjčení. Dík. Zdravím vás, Hoši. Vstávat. Hopla! Hej, tak pojďte! Monsieur, někdo vás volá. No co pak si nějaký turista, nech to a vylez, pojď mi na pomoc. Dávej pozor, týkle. Hej, počkej, pojď se, pojď. Moje kalhoty. Je. Počkej, pojď si pro ně. Pozor, pozor, sdělení pro obsluhu. Skupina 1 se přesunuje na místo číslo 2, skupina 2 se vrátí nazad. Specializovaný personál nechť hned zasáhne ve smyslu předem stanovených pokynů. Všichni muži na svá místa a pohyb. Prosíme cestující, aby nepřekáželi při provádění tohoto zvláštního výcviku. Specializovaní muži budou simulovat obranu pro případ napadení lodi nepřítelem. Přesuňte se směrem k palubě číslo 2, kde pravděpodobně dojde ke střetnutí s nepřítelem. Hej, co tu děláš? Vím, co pak to nevidíš. Já mám v patách celou loď a ty se tady cpeš? Musím dodržovat instrukce. No, a jaké? Tady je napsáno dávky potravy v případě nebezpečí. Ale taky... Mlč, co pak nejsme v nebezpečí, tak vidíš. Aha, pomoc, Simone! A ah, klokan. Honzo, vstávej, kolik je hodin? 10 klokaní. Raz. A teď vy. Honzo, vstávej, kolik je hodin? 10 klokaní. Raz. Doufám, že celá akce probíhá podle plánu. Musíme, nepřítele. Ergot. Kruci písek. Maminka moje, pomoc! Ty, hej, skoč do bazénu, on totiž neumí plavat. A, ah, výborně, ah. Děkuju ti. Já! Poslouchej, jaká je tam voda? Žádná. A ty jsi tam skočil? Ty jsi ale blbej. Co pak jsem stromeček? Podívej se, kam všichni zmizeli. Projedu.
ublížil ti? Ano. Je to surovec. Ještě moment. Máš tvrdou palici, ale tentokrát si narazil kamaráde, já jsem taky beran. Teď se rozběhem. Ale neuhneš. No, to je ono. Tohle... Prosím. Bravo, bravo, opakovat. Trochu jsem přitlačil, promiň. Kolik stojí jedna pistole, Lorenarde? 50 000 lir. Ale to snad ne. 50 papíru, to je málo. Musíš být kapku velkorysej. Já bych řekl takových 100 000, bez tak tě to přijde lacino. Prodáváme ti první kvalitu, nesmíš být škrob. No, já ti to spočítám, tak tedy 500 pistolí po 100 000, jedna, pak je tu 700 pušek, 4 polní děla, 30 kulometů a 7 hamoždířů, 3x9 je 27, 4x8 je 30, 27x9 je 63, pak ještě nějaké to procento navrhy za riziko. No, suma sumarum to dělá 350 milionů. Správně? Správně. Ale vzali jste mi rovných 500 milionů. Co? Ach, tak, no jistě, to se spraví. Moment. Šimone, dej mu hezky, co má. Hned to bude. No a tímhle budeme vyrovnaný. Nebo chceš ještě razítko? No tak to máš. Dokumenty. Prosil bych váš řidičský průkaz. No tak. Lepší jsme to provést nemohli. Je to tak? Přesně. A penízky nám hezky zůstaly. Policie. Koho to hledají? Nás. Ale teď já neumím plavat. Ale naučí se. Teď mi plapavčík. Já mám co dělat sám se sebou. Šimone! Co je? Naše prachy. A penízky. Proč vlastně utíkáme? Neptej se a pověš!
potom ti to řeknu!